Přátelé, kamarádi, hezký nedělní večer, dobrý večer, já vás zdravím a vítám. Dneska, jako už tradičně, vysíláme na Facebook Live, LinkedIn Live a YouTube Live. Já to samozřejmě na všech těch třech kanálech potom uložím. Kdybyste byli tak moc hodní, protože já vysílám ze zařízení nebo software, který se jmenuje StreamYard a ono to vždycky chvíli trvá, než naváže spojení s těmi sociálními sítěma, tak a kdybyste mě mohli napsat, že to běží. Tady vidím Josef Behenský, YouTube běží, tak kdybyste ještě mohli nějaký Facebookáři a LinkedInáři napsat, že, že, to běží, aby jsme mohli pomalu začít, takže YouTube běží. Já vás tam už vidím, že tam naskakujete, ale nevím, na kterém. Já bych se to mohl na to vlastně podívat. Antonín Předota, zdravím. Marek Koníček je z, z, Facebooku, tak ještě jestli někdo dá na LinkedIn, já si to ještě můžu LinkedIn. A, Matyáš Kajzer je. Zdravím taky, Matyáš. Ahoj, dobrý den. Hezký den, taky hezký den, hezký den všem. Adrian Zachar. Facebook ide, Lenka, Vyracová, zdravím, pěkný večer, zdravím vás všechny přátelé. Teďka už jste tam naskočili Petra Hofmanová, krásný večer, vše v pořádku. Výborně, tak jo, tak Barbara Kachlíková, pěkný večer do Finska, zdravím, tam je po hodinu víc, že jo, ve Finsku. Renata Morongová, Renata Sinková, tady je to lepší, když, to, když vysílám na Instagramu, tak tam jsou ty henly, těžko se to čte, tady se to líp čte, Matiáš Matyáš Kajzer, Petra Uchmor, to už jsem říkal vlastně, Barbara Kachlíková, Ivan Strakoš, Renata Sinková, tak výborně. Tak, pojďme na to, přátelé, já jsem dneska vybral uh, takový téma, o který jste si psali na sociálních sítích, který už bylo, a i tam je nějaký video, ale ono je to vždycky prostě dobrý si zopakovat. Plus, určitě jsem načerpal od té doby, protože to video si myslím, že jsem dělal ještě před COVIDem, to, co tam je. Tak jsem načerpal nějaké nové znalosti a dojmy. Ještě než začnu s tím tématem, tak protože se mě vždycky ptáte, jestli jsou nějaké další možnosti, vlastně, kde to rozvíjet, tak já dělám semináře, takový ty vlajkový lodi, to se jmenuje Odemykání lidského potenciálu, teďka bude 13. najdete to na mém webu. 13.3. dělám to vždycky na Václavském náměstí z Recruitment Academy, ale je to na mém webu janmuhlfy.com tam jsou všechny ty semináře. A tohle je taková vlajková loď. Plus děláme s Katkou Krutovou semináře pro děti. Teďka ten nejbližší je ve středu a to asi nestíhá. Tady kdyby, kdybyste to stíhali, tak myslím, že tam ještě nějaký volný místo je. Ale všechny ty semináře vlastně, a to, to se zase jmenuje odemykání dětského potenciálu, to je asi jak do 14, do 15 let. A pak pokud jste studenti nebo, studenti, nebo máte studenty, tak je ještě vlastně odemykání lidského potenciálu pro studenty. Dělám vystoupený, když jsem byl třeba v Trnavě, v Humpolci jsme měli asi 200 lidí minulý týden, takže když na to je nějaký čas na tu přípravu, samozřejmě nemůžu přijet další týden, ale v nějakým rozumném časovém horizontu je možný udělat i tohle, jak co se týče v nějakých firmách, tak takový pro veřejnost jsou čtyři knihy, pozitivní lídr, ten je takový o, o, tom, o, tom, osobním rozvoji, o tom sebepoznání a tak dále, to byla úplně ta první. Pak s Katkou jsme napsali o demikání dětského potenciálu, která s chodou okolností vyšla před 14 dní po celém světě v angličtině. Pak je kniha Rodina jako tým, jako rodina může být jako, fungovat jako tým. A s Pavlem Pumperlou, což byl kapitán naší reprezentace v basketu, tak jsem napsal knihu zase o těch týmech. Utváření, vytváření vítězných týmů. A teďka už na to téma toho hledání smyslu života. To téma tady je asi od té doby, kdy lidi začali nějakým způsobem přemýšlet trošičku, jo, vlastně hledání smyslu života. Teďka proč je to tak důležitý? Protože když se třeba podívám, já vám řeknu pár takových lidí, kteří to významně ovlivnili, Určitě to byl Viktor Frankl ve své knize The Man Search for Meaning, Člověk hledá smysl, který zažil velmi mezní okamžiky, protože on přežil tři koncentrační tábory, strašný mučení a tak dále. Ale v podstatě v té knize, jak si zdůraznil to, že pokud má člověk smysl svýho života tak a nezabijou ho, nezlikvidují ho fyzicky, tak přežije vlastně cokoliv. Jo. Takže to bylo takový velmi významné dílo. Určitě i Clay Christensen, který napsal knihu Jak změříte svůj život, tak se tady tím zabývá. Zabývá se řada dalších knih. A pak byl ještě psycholog Maslov, který vlastně ve své teorii lidských potřeb, jo, ta, pyramida lidských potřeb, tak tam je několik stupňů. Na tom samém spodku těch potřeb, no, tak to jsou takové ty základní bezpečí, jo, prostě jídlo, aby měl člověk kde bydlet, aby na něj nepršelo a tak dále. tohle. Pak ale už jsou to takové ty věci, které souvisí právě se smyslem života, ze sounáležitostí a tak dále. Jo. A je to, je to vlastně sebeuznání a uznání od ostatních je další potřeba. Potom je to sounáležitost, náležet někam. Jo. A na samé špičce té pyramidy právě ten Maslov píše o, to se říká anglicky, self-actualization, což znamená seberealizace. Jo, seberealizace. No, Uh, jo, takže celkem dobře je to vlastně popsáno, kde, kde ten smysl života v té hierarchii potřeb jak si stojí. Jo. Ale teďka se pojďme podívat, jaká je reálná situace. Kolik lidí na světě v zásadě nějaký smysl života má a to, co dělají, tak je naplňuje. Je to podle těch průzkumů, který dělá Galup každý tři roky. 20% lidí, jo, je to pouze 20% lidí na světě, dělá podle Galupu tu práci, která je baví. To číslo je průměrný, mimochodem. V Americe je to trošičku víc, tak 35 třeba procent. V Evropě je to trochu míní než těch, než těch vlastně 20%. No. no a teďka je otázka, proč to takhle, je? proč je jenom 20% lidí na světě, který dělají něco, co je naplňuje. Jo? A teďka se na to, já se na to podívám ze třech jako různých pohledů. Jo? Já se na to podívám z pohledu toho člověka, pak se na to podívám z pohledu ekonoma a pak se na to podívám z pohledu lékaře. Jo? Já nejsem lékař, ale kdyby, kdybych byl lékař. Jo? Takže člověk, který dělá něco, co je smyslem jeho života, když, ten, když má ten smysl života, tak velice často je v takzvaných stavech flow, prostě baví ho to, a tam se vylučují vlastně endorfin, dopamin. Pokud je to o tom, že, že, že jsem v nějakém kolektivu, v nějakém týmu, že mi ta práce naplňuje, tak jsou to ty týmové hormony serotonin a oxytocin, což je hormon důvěry, serotoniny, o té jsou náležitosti, jak jsem to říkal, o té pyramidě. A tyhle ty hormony nejenom, že to člověka činí šťastným, že on se cítí dobře, to jsou ty hormony štěstí ale on je i zdravější. Jo, prostě. A samozřejmě, když dělá věci, který ho bavějí, no tak jde nahoru i produktivita práce. Tak teď se na to dívám z pohledu toho, toho ekonoma. Jo. Prostě ekonomicky já tvrdím, že svět, běží na jednu pětinu svých možností, jednu pětinu svého potenciálu. Kdyby se na to koukal jenom ekonomicky, tak podle toho, co říká prostě ten Galup, tak vlastně 80% lidí chodí do práce, která je nebaví v podstatě. Jo, tak to je. Takže to je ten ekonomický pohled. Teďka se na to podíváme z pohledu toho člověka. Jo. Vy, když děláte něco, co je smyslem vašeho života, tak je velká pravděpodobnost, že díky těm hormonům, o kterých jsem mluvil, tak budete šťastný. Jo. Pokud vás to baví, tak je, a, so, a máte na to ty talenty, o tom si budeme povídat. Budeme si taky povídat o tom, jak ten smysl se najít. Jako jo. Tak pokud vás to baví a máte na to ten talent, tak pravděpodobně budete mít i v té činnosti dobrý výsledky, takže budete i úspěšní. A už jsme si řekli, že tyhle ty hormony ovlivňují imunitu člověka, takže budete i zdravější. Takže ten třetí pohled toho lékaře je o tom, že pokud člověk dělá něco, co je smyslem jeho života, tak to vede k tomu, že je zdravější a vede to i k tomu, že žije díl. Jo? Já vám něco řeknu. Já jsem, já jsem vlastně v, ve výboru ceny Arnošta Lustiga, čeho si velmi cením. Jo. Arnoš Lustig vlastně prožil taky jako dítě, byl v koncentračním táboru a když zemřel, jo, dobrý večer z Brna, dejdu z volejbalu, zdravím Kateřinu Krvňákovou. Já jsem teďka dodíval se na derby, který skončilo remízou 0-0. Zpátky, zpátky, k tomu. Jo. E, takže, e, já se napiju, pardon. pokud vlastně vy něco, co vás naplňuje, tak jste nejenom šťastnější, jste úspěšnější, ale jste s vysokou pravděpodobností i zdravější. A teďka návrat k tomu, co jsem říkal o tom Arnoštu Listigovi. Tu cenu jsme na začátku dali několika lidem, který prostě za druhý světový války buď prostě měl se vyznamenat jako hrdinové nebo přežili ten koncentrační tábor a tak dále. To, co bylo zajímavé, že těm lidem bylo 90 i více let, a ty lidi byly velmi vitální. A já jsem se jich ptal, prosím nás po všech těch hrůzách, jako jak, jak to je možné tohle. A oni mě přesně řekli to, co tam říká ten Frankl v té knize, jo. že prostě když má člověk smysl života, tak prostě to je motorem, jo, ten smysl života. Tak. A teďka, teďka si položme otázku. Proč jenom 20% lidí dělá něco, co je baví? Proč jenom 20% lidí na světě? Samozřejmě je to nějaký průměrný číslo, neberte to jako nějaký ten, ale je, je to v zásadě velká menšina nás jako na světě. Jo. Když přitom, když je to dítě malý, když my jsme malí, tak my víme přesně od přírody, co nás baví. Jo. Já to vždycky říkám těm rodičům: sledujte děti když vlastně dělají něco, co je baví. A oni dělají 70% času něco, co je baví, když jsou malinkatý. Jo. Protože to dítě přesně ví, který hračky a který činnosti mu energii dávají a který hračky a který, energii, který činnosti mu energii berou. Proto ty děti dělají to, co je naplňuje. Proto jsou 70% času v tom flow, v tom přítomném okamžiku. Proto se tak rychle učej, mimochodem. Jo. Protože vy, když jste, to je zase zjištění McKenzie, vy, když jste tady a teď, vy, když se 100% koncentrujete a jste v tom přítomném okamžiku, tak se učíte o 450% rychlejc, než když tam nejste. Jo. No, tak, ale co se, co se pak stane jako s tím dítětem? Protože to dítě je zvídavý, to dítě se rychle učí, to dítě objevuje ty talenty, ono neví, co je talent, ale ví, co ho baví, že jo? A chce to, chce to v podstatě pořád dělat. Jako. No, stane se to, že se, my, my, začneme s tou výchovou, kde, kde často v podstatě t, t, tomu dítěti říkáme, ne, nehraj si s tímhle, hraj si i s tímhle, jo, jako, ale, ale v té co se týče té předškolní výchovy, tak já myslím, že tam to ještě není tak hrozný. Jo. Špatný to začne být až v té škole, kde v zásadě to dítě, který se vyptávalo a hledalo pořád, prostě dával nové otázky a bylo zvídavý, tak ho posadějí prostě do lavice, jo, jako, a zatímco Komenský říkal škola hrou, já si pamatuju, když jsem chodil do školy, že jsme museli mít přeložené ruce takhle a sedět takhle rovně. Je dobrý sedět rovně určitě nějakou dobu, ale ne 45 minut. To určitě jako nějakou zvídavost a kreativitu ztratíte. A ta škola podstatě učí ty děti odpovídat na otázky, ale neučí je nový otázky. Já, to, já, já vím, že to omílám kolem dokola, ale takhle to je prostě. Jo. Takže a, a, ten systém, který máme, tak je 250 let starý. Jo. A, tudíž, a potom ještě je další věc, že my ty děti bereme unifikovaně, že každý dítě je stejný. Ten nesmysl úplný, jo. Každý dítě je unikát, jo. Dokonce jedna paní učitelka, která učila moji dceru před, já nevím, 24 lety, ještě v té, jakoby, mateřské školce britské v Mnichově, tak říkala, každý dítě je génius, ty musí zjistit v čem, jo, prostě. A uh, my dneska máme technologie, které umožňují těm dětem se učit vlastně prostřednictvím svých talentů, ale bohužel to nevyužíváme, protože je to všechno. A teďka, já to neházím všechny školy do stejného pytle. Jsou školy, které jedou podle Komenského, škola hrou prostě. Jo. A i madam Montessori, uh, Learning by Doing, učení se děláním, jo. ale není to o tom, že sedíte, máte, jak, se, jak nám říkali ve škole, přiložené ruce odpovídáte panu učiteli nebo paní učitelce. to jsem zažil já, jako jo, prostě Jo, a to se asi změnilo nemyslím si, že se to změnilo až tak. Jo. To je to jedna věc, to je memorovací prostě systém, kde to dítě, to, co má od té přírody, jo, jako, že, že víc ho baví a tak dále, tak to ale postupně ztrácí. A další věc, která je, že my to rozdělíme to učivo do boxů. Samozřejmě, že mě můžete říct, musíme se učit předměty a já s váma budu souhlasit, jo. Ale potom je potřeba ty boxy začít provazovat. Proč byl Da Vinci geniální? Protože on zabrousil do medicíny, do technologií, do umění a potom to začal propojovat, co se můžu vlastně naučit tady, co se dá aplikovat tady a tak dále, jo. A vlastně dalším paradoxem je to, že když děti jdou do školy, tak deva, podle studie NASA 98, těch, 98% pardon, těch děcek vykazuje vysokou kreativitu a v 25 jsou to jenom 2 jo. A teďka samozřejmě, že co se dá s tím dělat? No, dá se dělat hodně, protože mozek je neuroplastický, takže vy, když se dostanete, i když jste jenom ze 2 prostě je kreativní nebo co, a když se dostanete do prostředí, kde, kde to je jinak, tak ten mozek, vlastně ty synapse, který spojují jednotlivé nervové buňky, tak se dají přeskládat. Jo. Vy, vy, vy když změníte to prostředí a změníte pohled na tu věc, tak se v podstatě změní ta věc. Jo. Protože my, my často jakoby to nálepkujeme, ty, ty věci. Jo. Jako, takhle to je. A teď třeba se děje v medicíně, to mi říkal tuhle Roman Zachoval, což je primář, Tady v Krči na urologii, kamarád náš rodiny. A tak ten profesor zachoval: Říkal, že dneska lékaři už dělají mezioborové atestace. Jo. Takže to je jako docela dobrý posun. No. Jo, takže vlastně, jakoby já jsem tím chtěl jenom říct, že když jsme děti, tak celkem jako přesně víme ty talenty a v podstatě směřujeme jakoby k tomu smyslu svýho života, ale pak se do toho začnou házet ty vidle. Jo, jako. A je to, je to daný i tím, že my ty lidi neučíme sebe poznání. My učíme pořád, co je okolo nich a neučíme, co je uvnitř těch lidí. A, a, potom najednou, když prostě se někdo stane geniálním, já nevím, geniální hudebník, jo, prostě geniální umělec, geniální vědec, tak se často říká, ono ho znovu navštívilo dítě, jo. Tak to je přesně tady to. Tak, a teďka si, teďka si pojďme podívat, co říkali nějaký chytrý lidi o tom, co je smysl života, jo. Tak třeba spisovatel Ralph Waldo Emerson, který je, je, je fantastický, tak říká, že smyslem života, samozřejmě, že už je to nějakou dobu, co to říkal, není být happy, jako šťastný, ale být užitečný, jo, jako, jo. Podle mého soudu, já si myslím, že to je obojího. A hnedka vám to vysvětlím. Já jsem měl prostě deset let jako možnost pracovat s Billem Gatesem, cestovat s ním a tak dále. On v té době byl nejbohatší, byl jeden z nejznámějších lidí na světě a tak jo. Já jsem si tam všiml jedné věci, že on začal být opravdu hodně šťastný, když si založil tu nadaci. Jo. A v zásadě jsem přišel na to, že a to není jenom o něm, to je i o dalších lidech, že ty nejšťastnější lidi jsou ty, který udělají šťastným někoho jinýho činností, kterou oni sami milují. Jo. To, co ten Emerson říká, jo prostě, aby, aby ten člověk byl užitečný, s tím já souhlasím, ale myslím, že aby byl užitečný tím, co on má sám rád a současně bude i šťastný. Rozumíme si. Jo, tak, tak, tak takhle to funguje. Teďka proč vlastně je ten smysl života tak důležitý pro člověka. Jo. Protože každý z nás hledá vlastně to, aby byl nějakým způsobem významný. Protože člověk, jako to je historicky daný, chce mít určitý postavení v té hierarchii lidského. A samozřejmě to nejlepší, a teď je, jako, nebudeme rozlišovat, jestli jako je vejš, níž a tak, ale jako vždycky je, je to nejlepší postavení, který můžete být, když jste sami sebou, proto já mám to heslo be more of who you are, buď víc, tím, tím kým si ty ostatní role, to už taky někdo řekl, ty ostatní role jsou rozdaný už, jo, jako. It is what it is, to říká vždycky Djokovic, je, je to tak, jak to je. Samozřejmě, že můžete být každý den lepší verzí sama sebe, ale první věc podle mě, když chcete přijít na to, co je smysl na vašeho života, je přijmout, jaký teďka v tuhle chvíli jste. Protože to, kde jste dneska, tak je o té karmě, kterou jste prostě, co, to, co jste prožili, dokonce dneska už se ví. Hlava samozřejmě ovlivňuje to tělo těma hormonama, ale to tělo ovlivňuje tu hlavu. Jo. A prostě je krásná kniha Bodykeep the Score. Jo, že tělo udržuje skóre. Dám příklad, to je vždycky nejlepší. Když prožijete v mládí nějaký trauma, jo, prostě já nevím, třeba vám někdo ubližoval, jo, prostě, nebo vás zastrašovali a tak dále, tak máte tendenci potom, jako buď sedět někde v koutě, nebo se prostě moc ne, ne, nejít do nějaký diskuze a tak dále. Jo. Prostě i na tom, na tom chování a na tom těle je to poznat, jo, prostě. Jo, jako. takže my, co se týče toho těla, tak, tak tím tělem, když změníte totiž, jo, vy, vy, vlastně často, jo, některý lidi, když sedějí na nějakém jednání, tak sedějí takhle a koukají vlastně do stolu, jo. což je pro ty druhý jako signál, že nemají sebedůvěru jednak, ale není to dobrý ani pro ně, takže je určitě dobrý, si sednout rovně, protože o první jazyk, totiž, to je, to je lidská komunikace, a to určitě znáte, ty statistiky, je z 93% neverbální komunikace. Jo, jako z 93% to znamená, to jsou moje gesta, tón hlasu a tak dále. Ten obsah, jako takový, co vám říkám, jako, tak je pouze 7%. Jo. A vy když, vy, vy, když vlastně stojíte nebo sedíte rovně, tak je to v signál de facto pro tu část mozku emoční, že je všechno v pořádku, protože když člověk stál rovně, tak to, to je v podstatě jakoby to vítězný gesto, nebo že je všechno v pořádku. Pokud má ramena dolů a hlavu dolů, tak to je poraženecký gesto. Jo. Uh, další, určitě jsou tady nějaký sportovci. Jo. Představte si, že budete, já nevím, 20 minut, budete hrát zápas, třeba jste fotbalový manšat, a teďka 20 minut před tím zápasem Budete prostě koukat do telefonu, ještě budete mít takhle prostě ty ramena a svěšenou hlavu. Myslíte, si, že se budete cítit jako vítězové na začátek toho zápasu? Nebudete, jo, prostě. Nebudete, protože to tam, to tam okamžitě naskočí. Tohle. Takže tohle je dobrý, hlava ovlivňuje tělo, ale to tělo ovlivňuje zase tu hlavu, jo. A my víme dneska, že vlastně hm, nervové centra jsou nejenom je mozek, ale je to i naše srdíčko, i srdce a je to i, tomu se říká zažívací ústrojí. Taky, když třeba si dělají ty dechové cvičení, tak často říkají, dejte si jednu ruku na srdce a druhý na břicho a dejchejte u toho. Tak to je prostě z toho z, toho, z toho, z toho, z toho důvodu. Jo. Tak, takže to je tohle z toho. A teďka, jak to funguje, jak to funguje jako celek? Jo? Já vám teďka nějak dám dohromady s tou hlavou, s tím tělem a všechno. Tak. Pokud má člověk smysl svýho života, pokud najde něco, co ho prostě naplňuje, k čemu má velký emoční pouto, co může dělat 24 x 7, není unavený a tak dále, tak je inspirovaný. Jo? Inspirit je něco jiného než motivace. Motivace je důležitá. Jo? Je, je, dobrý to kombinovat, ale motivace sama o sobě nestačí. Motivace to jsou prostě výplaty, bonusy, zlatý medaile, poháry, já nevím co, auta. Motivace je něco externího. jo, jako Inspirit znamená doslova b duši, to, co je uvnitř vás, a to je daleko trvalejší, jo? prostě To je daleko trvalejší, jo. Takže pokud je člověk inspirovaný tím smyslem svýho života, no tak ho to baví a vylučují se prostě endorfiny. Endorfin mimochodem je hormon, který se, vy se cítíte dobře a cítíte se šťastný ale současně on potírá i bolest a únavu ten endorfin. Jo? Takže jako jste v pohodě. Jo? A když jste v pohodě, když máte vlastně vysokou tu spirituální energii, máte ten smysl života, tak je velká šance, že budete často v těch stavech flow, kdy člověk podává optimální výkon. A je jedno, jestli je to myšlenková činnost kognitivní, a nebo nějaká prostě fyzická činnost. Jo, jako. To je úplně jedno. Ale budete hodně často v tom flow, ve sportu tomu říkáme zóna, umělci tomu říkají umělecké vytržení. Je to v podstatě ten stav, kde jste byli jako děti až 70% času, když jste si hráli, tak to je to flow. Jo. Protože tam jede mozek na slabý, na, na slabý, Pardon, na pomalý vlny 8 až 12 Hz jo, prostě, a i vy jedete vlastně na automatického pilota a vydáváte ze sebe to nejlepší, co ve vás je. Jo. Pokud vlastně jste, máte vysokou tu mentální energii, tak je velká šance, a baví vás, to naplňuje, jste šťastný, tak je velká šance, že většinu času budete mít pozitivní emoce. Jo. A ještě navíc, když vlastně s tou svojí činností pomáháte někomu jinému. A nebo ty sportovci, když vlastně jsou tam ty fanoušci, a já, často vím od těch svých sportovců, že ty fanoušci je dokážou absolutně prostě našlápnout, že porazejí třeba klub, který je o dvě třídy někde jinde. Jo, jako. Takže to je o těch emocích. A pokud máte ty pozitivní emoce, tak to má velmi kladný vliv zase na to tělo, na to zdraví. Jo. Takže vlastně smysl života je nejenom o tom, že je člověk produktivnější, on je i šťastnější, je úspěšnější, ale je i zdravější. Jo? Pokud, pokud, něco takového má. A proto, proto třeba ty lidi tu činnost dělají dlouho. Karel Gott, Jarda Federer, Jan Pirk a další. Jo, prostě. A druhá věc, když bychom se bavili o dlouhověkosti, tak smysl života tam hraje velmi důležitou roli. Jo, to je to prostě, samozřejmě, že mě můžete říct, že to je strava, odpočinek, spánek a tak dále a já řeknu ano, je to tak, ale rozhodně tam hraje roli i ten smysl života. Jo. Tak, dobrý. No a teďka na základě té definice, kterou jsme si řekli, že nejšťastnější lidi jsou ty, kteří udělají šťastným někoho jiného, tím, co oni sami milují, tak, jsme, tak se pojďme podívat na nějaký jednoduchý nástroj, jo, který, si, když si to uděláte, tohle cvičení, tak na to můžete přijít, nebo vám to pomůže. Okay? Tak první věc. vlastně, e, Řekli jsme si, že nejšťastnější jsou ty, kteří udělal šťastným někoho jiného, tím, co oni sami milují. Tím, co milujete, to vás dostává do toho flow. Tak se pojďme podívat, jak vzniká to flow. Okay? Tak flow vzniká tak, že vy uplatníte svoje geny, ty talenty, který máte, a uplatníte vlastně v činnostech, který milujete. Já to hnedka vysvětlím, jo, prostě. Talenty je to, co podědíte od předchozích generací. To jsou geny. A protože, přátelé, geny z vás má každý, tak talent na něco má taky každý. Samozřejmě někdo může mít větší talent na něco, někdo menší, ale talent máte všichni. Teďka, jak se z toho talentu rodí dovednost? Z toho talentu se rodí dovednost, takže dovednost rovná se talent, jo, to vlastně čím jste se narodili, krát to úsilí, jak moc ho procvičujete. Jo. Pokud máte talent na hudbu, narodíte se třeba, máte prostě geny, rodiče byli hudebníci nebo nebo prarodiče, byli hudebníci, to je jedno, tak ale musíte začít ten talent procvičovat. Okay. Řeknu vám třeba Jardu Svěceného, mýho kamaráda, houslistu. Jo. On vlastně začal s těma houslema v pěti letech. Říká se, že k prvnímu, jako prostě první úroveň toho, aby se z člověka stal mistr v jakýkoliv činnosti, je 10 000 hodin. To on už, když chodil na akademii, tak protože hrál asi 6 hodin denně, tak to měl prostě odehraný. Tohle stop, jo. Takže hodně dovednost rovná se talent krát to úsilí. jo, Prostě tak to je. Čím je větší to úsilí, tím je větší ta dovednost. Nějaký příklady. Michael Jordan, já jsem teda se k němu nikdy nedostal, dostal jsem se k jeho 15 let člověku, který ho 15 let koučoval, Tim Grover. Jo. A ten Tim mě říkal následující. Michael Jordan měl určitě talent, takový talent, ale měli v té době dalších deset hráčů NBA. Jo. Ale co se týče toho úsilí, on házel na ten koš o 90 minut víc denně, než házeli ty ostatní prostě, než házeli ty ostatní. Takže to úsilí bylo větší. Takže uh, jsou krásní knihy, uh, talent is overrated, jako, jako talent je přeceňovaný. Já jsem, já jsem někde mezi tím. Jo. Talent sám o sobě nestačí. Talent je skvělý, já, já určitě. Mám talent na nějaké prostě věci, které jsem pak vynikl, ale vynikl jsem jim díky tomu, že jsem prostě fakt na sobě makal, učil jsem se prostě nové věci a tak dále. A dělám to pořád. Jako, jo. Prostě to úsilí je důležitý. Jo. Ta je talent, krát to úsilí. Jo. Prostě někdo říká, že když mě je někdo moc talentovaný, že se tomu moc nevěnuje, nejlepší je prostě Mít talent, být si ovědomý a, a, a dát tam to úsilí. Ale talent má každý tady. Tak a teď ještě taková jedna niance malá. Když opravdu chcete, aby ta dovednost šla hodně nahoru, aby se z vás stali šampioni v tom, co děláte, tak je dobrý si rozšířit tu rovnici šampion, rovná se talent, krát to úsilí, krát čas stáv, strávený ve flow. Protože čím jste víc ve flow, tím rychleji se učíte. Jo? A teďka, teď se samozřejmě můžete zeptat: No, tak chytrý člověk, ale jak se, dostanu, jak, jak se dostanu do toho flow? Přátelé, flow jsou okamžiky, kdy dělám něco, co je těžkého pro mě, a na druhou stranu využívám ten talent. Tady to je to flow, jo? A teďka, jak na to? Jo? Cyril Hešil, můj kamarád, říká, že vlastně lidi by mimo tu zónu komfortu, jako kde, kde to flow vzniká, je tak zhruba 5% nad tím, než dneska zvládáte. Když už je to moc, tak už jsme ve stresu. Jo? Jako, jo? Samozřejmě je to názor světov, světově uznávaný odborníka, psychiatry a, a můj vlastně psycholog docela, docela velice dobrý. Jo? Takže ale v zásadě je to, je to vymaňování se z té zóny komfortu. Jo? Takže dovednost rovná se talent krát úsilí, krát čas ve flow. Dám příklad nějaký. Jo. Do flow vás budou dostávat okamžiky, třeba tenisti. Každý den, když hrají tréninkový zápas, prohrávám 15-30. Nebo když prostě plavu s někým, jo, proti, proti někomu na sparinga prostě plavu, tak mu dám, já nevím, 5 metrů na To stejný můžete udělat v atletice a tak dále. Jo. Dělat to prostě. Dělat si to těžším, jako, jo. protože pak se, ta, pak se to učení zrychluje tady tím. Jo. Tak to jsme si řekli, jak procvičovat ty, co, jak zjistit ty talenty a jak je procvičovat. Mimochodem, ty talenty, přesně tohle z toho, jak, jak zjistit ty talenty, protože my děláme že jo, ten test, si dělají ty lidi, kteří mi na kurz a potom si vyprávíme o tom, jak jako zjistit to, co by je za, za využití těch talentů mohlo naplňovat. Kdybyste kdyby se chtěli kouknout na něco, tak já byl ve čtvrtek ve snídani, jak je takový to uh, ráno s Českou televizí. Tam jsem byl ve snídani a tam máte rozdělený ty bloky v tom, když půjdete na i e vysílání, tak to tam máte. A lehce jsem tak jako koučoval tu moderátorku, protože ona, ona měla udělaný ten test, a já jsem jí říkal, jak nejlíp využívat ty talenty, který má to, jak se narodila na to moderování, který miluje. Jo. Takže tohle to jsou talenty, to vám může zjistit test, anebo a teďka si vemte tušku a papír, je taková zkratka e verb Není to tak přesný jako, jako ten test, jo, prostě, ale E-VIRB znamená, že ta činnost E znamená, vám musí dávat energii, aby to byl talent, V znamená, že musíte mít v ní slušný výsledky, I znamená, že to děláte intuitivně, protože jsou to vaše geny, R znamená, že rostete. Pokaží, když to uděláte, tak se zlepšíte. A P znamená potřebu. Když to dodělám, těším se na to, kdy to budu moct dělat znovu. Jo? Takže E-VIRB je taková zkratka, když byste si nechtěli dělat ten test, tak, tak je to takhle. Ten test je přesnější, ale tohle je docela dobrý, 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 dobrý nástroj, jak na to, to přijít. Takže máme, zjistíme ty geny a potom, ale to je, to je pak už jakoby hodně na vás, si zjistit, který činnosti vás baví. Jo. Já umím to na těch seminářích, nebo když kouču někoho jednak jedný, mu říct, jak využívat nejlíp ty talenty, který má na to vlastně, co ho baví. Jo. A to je, je to i u sportovců, prosím vás, tohle stojí. Třeba Lukáš Rohan, já jsem tady říkal příklad, myslím, s Patrikem Šiketa, Lukáš Rohana, který vyhrál, který vyhrál stříbrnou medaili na olympiádě v kanoistice na olympiádě v Tokiu, tak jeden z jeho talentů je napravující. Napravující talent je to, že když vlastně já udělám nějakou chybu, tak on se s ní je schopen rychle vyrovnat a tu chybu opravit v zásadě. To, je, to je ten talent, že, že tam nezůstává vyset. No. A když jsme spolu začali dělat, tak Lukáš to měl tak, že když udělal chybu na začátku té trati, ono když si, oni tomu říkají šťou, když se dotkne té branky, tak, tak je to dvě vteřiny minus. Jako a vlastně. To, co ta hlava začala dělat, udělal si chybu, teď musíš je prostě pomalejc, abys abys neudělal další chybu a, a, bylo to špatný. Když ji udělal v té druhé části té trati, tak to nevadilo. Jo. Takže chyba jako chyba, že jo, šťouch jako šťouch. Takže tohle to díky tomu talentu jsme se dostali k tomu, že on už prostě pak jezdil, je, je, že, že, to bylo agnostický, že to bylo jedno, kdy tu chybu udělal. Zapomenul rychle tak jako tak. A v tom Tokiu si ten šťouch udělal už na druhé brance a, a stejně byl stříbrný nakonec. Jo. Prostě jel, jel, pak úplně skvěle. Jo, takže Tohle 100 a tohle 100 je to, co vás dostává do flow. Takže to jsou dva kruhy. Představte si kruhy. Jeden kruh máte ty talenty, a druhý kruh jsou ty činnosti, které vás dostávají do toho, do toho flow, co vás baví. Jo. No a teďka, takže jsme si řekli to, co vás jakoby naplňuje. Jo. A teďka samozřejmě, podle toho, co jsem vám řekl, nejšťastnější lidi jsou ty, kteří udělají šťastným někoho jiného činností, kterou oni sami milují. Tak je tam potřeba někam dodat ty ostatní lidi. A to je ten třetí kruh, přátelé. Já se jenom odřu, mám tady docela teplo. To je ten třetí kruh, a ten třetí kruh je právě to sociálno, ty ostatní lidi. A ty ostatní lidi jsou v tom nástroji reprezentovaní vašima osobníma hodnotama. A teďka si určitě řeknete, jak můžou být lidi reprezentovaní našima osobníma hodnotama. Protože my vlastně jsme sociální tvorové. A díky tomu že máme takzvané zrcadlové neurony. To dítě, když se narodíte, tak, tak, to je jeden z nástrojů, který to dítě má, že zrcadlíte svoje okolí. Jo. To dítě je jako opička, rychle to do sebe nasává. Prostě, jo. Ale ty zrcadlové neurony fungují celý život. Takže my zrcadlíme ty ostatní lidi. A když se vezmete pět lidí, který obdivujete, a u každého jinou vlastnost, proč ho obdivujete, tak to jsou zpravidla vaše osobní hodnoty. Ty osobní hodnoty jsou důležitý pro ty, pro ty ostatní lidi, protože zase, jo, to utvář, na utváření vztahu, ať, ať bude dělat cokoliv, tak vztahy romantický, pracovní, sportovní jsou super důležitý. A vztahy jsou přece založený na důvěře, jo, jako. No, a jeden člověk důvěřuje druhýmu, když, si, když rozumíme jeden druhýmu, jo, prostě když když známe jeden druhého. Prostě. Takže ta důvěra je o tom, že známe jeden druhého. A důvěra má takový dva pilíře. Autenticita, že já dělám to, co říkám, že dělám. No. Že opravdu jsem autentický. Za prvý, a za druhý, že jsem předvydatelný. A teďka ty osobní hodnoty, vaše, jsou určitý zásady, které budou držet tu předvydatelnost. Protože ty lidi rádi jednají s někým, kdo je, je Je, v pohodě, já jsem prostě zažil třeba jednání s Evropskou komisí, když nakupoval náš software, jako, tak tam byl, on, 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 to byl jeden Španěl a to byl velmi tvrdý vyjednavač. Jako, jo, prostě. A ten, když mě třeba řekl, nebudem to prostě nakupovat, se, ten, Microsoft je drahý strašně, tak já jsem viděl, a tak to je prostě to je vstupenka stupenka do vyjednávání, jdeme vyjednávat o ceně, věděl jsem o co go, ale už jsme znali jeden druhýho, jo, ale prostě je, je, takhle to bylo, jo. Ale on byl, on byl tvrdý, ale byl předvydatelný, ten člověk, jo. A takhle je to, když budete dělat šéfy, nebo i uh, prostě jako rodiče tak je to podle mého soudu taky důležitý, jo? že není dobrý měnit pravidla hry během té hry, jo? protože když třeba jeden rodič to tomu dítěti povolí, děti jsou totiž jako strašně chytrý, jo? a to znáte, já jsem to dělal taky, že když mě to máma zakázala, tak jsem šel za tátou a ten mi to teda někdy povolil a někdy ne, ale není to dobrý jako úplně tohle, jo? protože je dobrý aby, aby to, ten, to sdělení vycházelo od obou. Tak, dobrý, takže to jsou ty osobní hodnoty. A tam, kde se protnou talenty s těma činnostma, který vás baví a s těma osobními hodnotama, tak to je smysl života. Jo, jako schválně si to zkuste, samozřejmě, že na to nepřijdete prostě hned na první dobrou a tak, ale je, je dobrý aspoň takhle začít uvažovat o tom. Jo. jako je, je dobrý o tom začít uvažovat. Jo. Uh já když jsem to dělal, teda takhle, já, když to, bylo, to bylo v té první knížce, jsme to poprvé zveřejnili a já jsem si s tím jako sám pomáhal, protože jsem chtěl, já vám řeknu, proč jsem si s tím pomáhal, protože když jsem odcházel z Microsoftu, tak jsem říkal dobře, tak já chci nějaký jakoby most do toho dalšího života. Nevěděl jsem přesně, jak to mám uchopit, co je to, co je to spojovadlo do toho dalšího života. Jo. A to skutečně bylo to, že, že jsem jako pochopila, jsem byl dobrý na sales, marketing, na tyhle ty věci, na komunikaci a tak. Ale tam, kde jsem byl, si myslím, úplně jako nejlepší, tak to bylo prostě práce s lidma, jejich vzdělávání posouvat je dopředu, aby ten prostě tým fungoval, ale šel pořád dopředu. A různý týmy, to nebylo jenom, jenom jeden tým. Jo? Jako já, já jsem když jsem to děl... já jsem měl tu čest, že jsem pracoval s dobrýma lidma, ale samozřejmě oni pomáhali mě, ale já jsem pomáhal jim zase. No a to spojovadlo byl ten smysl a smyslem mýho života je fakt pomáhat ostatním lidem najít ten jejich smysl života. Proto, já vám řeknu proč. Protože když ten sportovec nebo ten top manažer jako pochopí, kdo je, tak můžete prv pak pochopit, kým být může. Vy nemůžete bez toho poznání udělat podle mě nějaký kroky dopředu. Ano, můžete, jo, ale dojdete pak třeba k něčemu, budete třeba vydělávat možná i dost peněz a nebude to smysl vašeho života. A já si myslím, že úspěch bez toho, abyste z toho úspěchu byli šťastní, je selhání v podstatě. Jo. Že jako úspěch je, je dobrý, jo, prostě určitě, ale ve finále to musí jít ruku v ruce, musí tam být balans s tím, že vás to musí prostě bavit a bavit, pokud to jde dlouhodobě. Jo. No, a takhle se, takhle se vlastně zrodilo odemykání lidského potenciálu. Jo. Že, že v podstatě, já jsem říkal, musí to být nějaký dynamický, protože navíc já věřím na to, aby si lidi dávali cíle, jak dlouhodobý, tak prostě nějaký denní, krátkodobý, ty procesní a tak dále. Ale současně milovali tu cestu, protože problém, který nastane, vy, když si dáte nějaký cíl, já se chci stát, já nevím, prezidentem nějaké velké firmě a ono se vám to jako splní tak si pak řeknete, no a teď jako co, jako prostě, jo. Mimochodem tohleto mě říkal David Svoboda, když se vrátil z olympiády, kterou vyhrál, takže po třech měsících měl úplně stejnou otázku, jo. A teď, teď jako co, jako, jo. Ale pak si řekl, já miluju ten sport, jo, prostě ta medaile je hezká, ale já, mám, já, nemám emoční poutok k té medaile, ale k tomu sportu. A o tom to je prostě, jo. Já si myslím, že o tomhle tom to je mít rád ten najít si, ten proces, to, to, co budete mít rádi. Jako Jarda třeba, který mu je že, 52 let, tak určitě, kdyby třeba Kladno teď jako bojuje o záchranu, ale kdyby vyhrálo ligu nebo tak, by byl rád, ale on těch pohárů má dost. Ale hlavně ho baví prostě ta cesta, i když jako teď říkám, teď to nemají lehký. A kdy, kdyby prostě to chtěl vzdát, tak už to mohl vzdát dávno, jo. Teďka v této souvislosti vám ještě řeknu, jaký je rozdíl mezi pozitivní psychologií a pozitivní myšlením, když se bavíme o tom smyslu života. Pozitivní psychologie je trochu něco jiného. Pozitivní myšlení je skutečně důležité, aby jsme o těch věcech přemýšleli pozitivně, byli, byli uh, jako optimisti a tak. Ale pozitivní psychologie je trochu něco jiného. A, a na tom já jako zakládám to, to, co učím a to, co dělám. Pozitivní psychologie je v zásadě to, že na lidech hledáte to nejlepší, co v nich je a na tomhle s stavíte. Jo, prostě, a na, na, tomhle stavíte. A já to dělám, já nevím. Jo, první, poprvé jsem to použil před 24 lety, tyhle ty metody v Microsoftu a vždycky se mi to osvědčilo, protože proč jako úplně nejlepší, když to, když to máme jméno výkonově, úplně nejlepší výkon ze sebe sama a z těch ostatních dostanete tak, že budou dělat to, co jim nejlíp jde ne, přece. Že jo, jako, a má smysl, samozřejmě, že mě můžete říct, dobře, když má tenista třeba jenom jeden úder, ano, má, má to smysl, ale nemůže to být tak, že vlastně veškerý čas věnuje té slabině a, a, a řekne, no to ostatní, v tom už jsem dobré. Jo? Protože to, co se děje, ty synapse, které reprezentují tu dovednost, tak se zač začnou, protože mozek je neuroplastický, rozpojovat. Vy musíte pořád procvičovat i to, co v tom jste dobrý. Já nemám nic proti tomu se nezavěnovat slabinám, ale nemůže to být na úkor toho, v čem jsme dobrý. Prostě tak, takovým způsobem to funguje. Tak. Takže to jsme si řekli, smysl života, jak na něj přijít, něco o těch, o těch cílech, o té cestě. A teďka ještě trošičku, protože ono to nikdy nebude tak, že, že, to bude, že ta cesta bude jednoduchá, jo? protože na té na cestě budou překážky. A tam je to o té rezilienci. Tam je to o tom, ten život není o tom prostě, kolikrát spadnete jako v životě, ale kolikrát jste schopní se zvednout, ale nejenom zvednout, projít tím ohněm znovu. Jo. Že rezilience je o tom, se z toho dostat, zvednout, ale projít tím peklem, projít prostě tím, t, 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 tím challengem, to tou výzvou, kterou máte. Jo? Jako. No a další zajímavá otázka padla v tom brněnském studiu ve čtvrtek. O čem je sebedůvěra? Sebedůvěra je o pár věcech. Jo? Sebedůvěra je prvé o sebepoznání. Já když rozumím sám sobě, že ta sebedůvěra je důležitá pro tu rezilienci a proto, abyste ten smysl svýho života mohli naplňovat. Jo? Tak, Sebedůvěra je o tom, že rozumím sám sobě, já vím, kdo jsem, ale vím taky, kdo nejsem. A to je důležitý, protože ne všechny činnosti, jo, jako já jsem dobrý na to vymyslet věci, rozjet ty věci, ale když se ty věci opakují, já bych opravdu nemohl dělat šéfa nějakého výrobního závodu. Prostě, jo. A nebo bych nebyl dobrý prostě finančák. Mě bavilo dávat ty data dohromady a koukat se vlastně na ty data z různých poloh a, a říkat, tady je příležitost taková, taková. Ale takový ten účetní, těch já si strašně vážím, ale to bych nemohl prostě tohle z dělat. Jo. Co na tě tady spocený trošku to. Tak, jo. Takže e, sebepoznání. Další věc je to, jak jsme schopní, v sebe důvěře, jak jsme schopni zpracovat to, co se nám stalo, ať už dobrýho, a nebo špatnýho. Jo. Protože my trpíme a často se stylizujeme do role oběti z toho důvodu, že lpíme na minulosti. A minulost nezměníte. prostě, jo. Minulost nezměníte. To už říkal Todlens to mimochodem. Uh, už říkal uh, Budha, že, že člověk trpí, protože lpí na minulosti. Ježíš Kristus a teďka, prosím nás, já, já jsem se včera díval zrovna na nějaký velkofilm, teďka ho přesně nebudu citovat, ale říká něco v tomhle smyslu. Ty, co mě chcete následovat, zbavte se sami sebe. Tím nemyslel, zbavte se sami sebe jako života, ale tím myslel té minulosti svojí, jo? jednoznačně, jo? Tak, takže tohle je další věc. A potom třetí věc, která, která je, tak je, Uh, tak je zvídavost. Jo. Protože zvídavost je o tom, zvídavost vede k tomu, že se učíte nové věci. Zvídavost je dobrá i proti strachu a proti stresu, jo. protože Strach a stres jsou bojuj, uteč nebo, něk, nebo, se běž někde schovat. Když to ta zvídavost dělá takový jako pozitivní, jo, to, to, tohle je negativní zoom in, ten stres, a, a ta zvídavost je pozitivní zoom out. Jo. A to sebepoznání je ještě dobrý taky vlastně, protože hodně často, ještě, to řeknu jinak, naši předkové byli vybavení fantastickou schopností navnímat svoje tělo. Jo. My dneska, většina lidí, žije svůj život v hlavě jenom, jo, jako kdyby to tělo, a často se k tomu, taky, k tomu tělu tak chová. To tělo vám dává signály. Já, když mě začaly ty deprese, to vám nezačne tak, že vám jebne v hlavě, ale máte somatické problémy. Jo? máte trávicí problémy, protože když jste hodně často ve stresu, stojí bránice, bránice vlastně umožňuje trávení, když to tak není, tak začnete mít zažívací problémy. Máte problémy se zádama, protože bránice vlastně udržuje, stabilizuje záda. Jo? Takže to tělo, vám dává jasný signály a je dobrý to sebepoznání. Není jenom o tom, jak přemýšlím a co umím a tak dále, ale je, je to i o tom sebepoznání prostě, uh, sebepoznání toho, toho těla. Jo. A jsou, jsou různý cvičení, které je, je dobrý dělat, a yoga a takové záležitosti. Jo. Tak, uh, teďka, jo, jakým způsobem uh, pár ještě cvičení, uh, které bych vám rád doporučil, a pak a už si dáme ty, ty otázky vaše. Jo, jako, jakým způsobem se dá to, to, abychom přijali tu minulost, trénovat? Jo? Já, já to už párkrát říkal, metodu 3P, kterou využívám hodně často, ať už s lidma z biznesu nebo ze sportu, každý večer si připomenout, co bylo dobrý, poučit se z toho, co dobrý nebylo a představit si, jak to budu dělat dál. Jo. A, a tohle z toho vlastně znamená, že se vygeneruje ten hormon dopamin, který vás pochválí, ať už ta, ten, to, to, to rozložení bylo jakýkoliv, nějaký úspěch, nějaký neúspěchy, tak se vlastně vybudí ten endorfin, takže on vás pochválí, ale současně vás motivuje v té činnosti pokračovat. Jo. Teďka další taková finta je o tom, hodně často my prostě vy, vy ulpíte na něčem, co třeba někdo má, nemusí to být úplně jako závist, ale někdo to má nebo někdo vyhraje a teďka vy na tom ulpíte a já to nemám a prostě co mám dělat a tak dále, jo. tak je dobrý si říct, vlastně udělat sloupeček, na čem teda ujíždíte, na čem ulpíváte a druhý sloupec, co všechno máte na druhé straně, jo. Protože protože ten mozek, ta opice, ta emoční část mozku, jde po tom, co my nemáme a třeba toho spoustu máte, neuvědomíte si tu relaci. Jo. Stejně tak to můžete udělat, si vzít papír a do si nap, napsat, co vám teda jako vadí, jo, co se stalo a, a k čemu se furt vracíte. A okolo toho všechno, co vlastně máte, všechno, co umíte a tak. A to, na, na, vy si vlastně podíváte, u těch technik je důležitý dát vždycky racionální části mozku šanci, protože ta je desetkrát pomalejší než ta, že jo, ten, já tomu říkám profesor, ta racionální část mozku, tak je desetkrát vlastně pomalejší než ta opice, než, než ty emoce, ale takovejhlema technikama jí můžete dát šanci. Tak, pojďme se podívat. Tady píšu, že bych měl řídit školství, to, to, to ne, to ne, to ne, to ne. Tak, moment, tady to někdo začíná. Jo, tak. My jsme měli ruce za zády, klečeli jsme v koutě. To jsem taky klečel párkrát. Za zlobení jsme měli ruce předpažené a na nich pravít konec nesmělo spadnout. Bohužel, ano, Hanna Kržová to tady celkem popise dobře. Doufám, že takové věci už se teďka nedějí ve škole, ale co se týče toho, jakoby té formy, se to asi moc nezapšilo. S těmi to informace zkušenosti, co máš a bohužel bys měl řídit. Mozdý. Takhle, já jsem radil nějaký ministrům, teď jsem už o to totálně upustil, protože reforma školství je politický problém, to vyžaduje politický konsenzus, tak 8 až 10 let je projekt a tam jako nevidím v tuhle chvíli bohužel v Čechách prostor, ačkoliv si myslím, že je to nutné, jo, protože tady je to jedna velká montovna my potřebujeme prodávat, se živit prodeje myšlenek, takže to úroveň školství by měla jít nahoru, ale bohužel se tak neděje, ty vlády o tom hovoří, ale neděje se tak. Jo. A takže já jsem začal dělat vlastně ty semináře pro děti a rodiče, kterým prošlo asi 10 tisíc dětí a rodičů a to si myslím, že má pro mě v tuhle chvíli větší smysl. Tak. Tady jsem, Patricia Drain, jsem tomu vděčná, že když se mi něco nepáčí, ozvím se. Dobře. Tak. Hezký večer, jste skvělý a vždy děkuji za užitečné informace. Moc Aha, tak dobře, všechny hezky propojujete. Tak děkuji. <laughs> tak. Tady máme. Super, Super, děkuji. Jak si rozdíl během dne zdravé činnosti ve flow, ostatní a regenerace, tak dále by se člověk svou flow aktivitu nevyčerpal. Jak rozumím balancovat? Výborně. Výborně, výborná otázka, Reňa. Uh, flow má čtyři takové části. Jo. Ta první je jakási příprava na tu činnost. Jo. Ta druhá je samotný to flow, kdy, kdy je ta činnost, kdy se dostáváte do flow. A to je, to je uh, strašně důležitý. Jo. Kdy, když se do toho dostanete, tak v té činnosti ty hormony, které se v podstatě uh, který se generují, tak uh, jsou. Uh, já jsem to ještě spletl, pardon. První je příprava, kde vlastně se na to připravujete, dáváte si ty věci dohromady a tak dále. Tak to je první část. Jo. Potom, než se tu činnost začnete dělat, tak se zpravidla uvolníme. Jo, jako. Pak jdeme do té činnosti a do, když se dostaneme do flow, skvělý. Ale potom flow, protože flow je velmi intenzivní proces a tam se vylučují ty hormony, tak jiný hormony během odpočinku, jiný chemikálie během odpočinku, tu hlavu musí čistit. Jo. Takže je tam to recovery, to je ta regenerace. A pak zase to kolečko začíná znovu. Pokud chybí ta regenerace, tak sice nějakou dobu to můžeme vydržet, jít z toho flow rovnou zase do té přípravy, to jsem bohužel dělal já, ale pak to bouchne. Jo, pak to bouchne. Takže určitě jo, potom flow musí nastat prostě regenerace, jak fyzická, tak mentální, jít se třeba prostě projít, zameditovat a tak dále a ab, aby jsme si odpočali. Jo, jako, protože není, není možný prostě to točit takhle pořád. To není možný. Protože, jak jsem řekl, v, v tom flow to je velmi intenzivní proces. Jo, to je stejný, já to tam vrátím, to je stejný, jako Jan Pirk, když operuje, tak mě říká, já pak, já, já jsem s ním dělal nějaký rozhovor a on byl, operoval celou noc vlastně, spal asi dvě hodiny a byl úplně v pohodě. A on říkal, ale teďka, já se ještě půjdu zaběhat a pak už musím mít spát, protože prostě to na něj vlastně e, samozřejmě e, dolehne, jo, ta, ta, únava, jak fyzická, tak, tak ta mentální. Jo. Tak. Tady někdo píše, nebudu pilot Airbusu, ale cestu zvládnu. Tak. Honzo, je možné nemyslet negativně, či můžeme pouze s myšlenkou pracovat pomocí logické části a nenechat opičku nás emočně unést díky moc. Uh, jo, hmm. negativní myšlenky, jo. Jo. Zajímavý dotaz. Těm negativním myšlenkám, které se často opakují, tak začaly říkat psychologové ANC jako mravenci. Jo? Automatic negative thoughts. Jo. A teďka, co se, co se, s tím dá dělat? Jo. Určitě je dobrý, když se takové myšlenky opakují, tak si sednou a sepsat si, co ty myšlenky spouští, jaký podměty je spouští, jestli je to nějaká myšlenka, nějaký obrázky, já nevím, jo, ně, někomu to způsobovala, někdo říkal i písnička a tak dále, může to být daný výchovou nějakými programy a tak dále. A pak vlastně s tím začít pracovat, protože často uh, my máme, řeknu to na vlastním příkladu, já jsem do 25 let nejedl, nejedl rýži, protože tu rýži do mě narvala nějaká učitelka v mateřské škole, mě se udělalo blbě a prostě jsem jí nejedl tu rýži. Když mi bylo 25, nebo no, nějak tak 25 pátáků, prostě na vejce, takže to tak, 24 asi, to je jedno. Tak můj kamarád mě říkal: Šli jsme do Menzi a on tam měl dva kopečky rýže, dal mi jeden kopeček rýže, já jsem měl nějakou omáčku jenom. A on, on, mě dal ten jeden kopeček a řekl, a dokud, tu, dokud, ten kopeček ty rýže nesníš, tak nejdeme na diskotéku. Já jsem ten kopeček teda snědl a prostě od té doby je rýže jeden z pokrmů. Takže to byl vytvořený nějaký blok, nějaký trauma, nějaký program v mý hlavě. Kdykoliv jsem tu rýži viděl, tak se generovaly nesmyslně samozřejmě. Že jo. To je většinou, je to, je to nesmysl. Prostě, jo. Ale generovaly se tyhle ty, Takže analyzovat to, jo. nejlépe je psát, jo. nejlépe je to psát. Když třeba eh, jako jdou na vás takové negativní myšlenky, vzít papír a klidně, já, já vždycky třeba 30 minut píšu, nejenom o negativních myšlenkách, ale o nějakém topiku jo, třeba. Jo. Nebo když ujedu někde, to se mi stane občas, že udělám nějakou chybu a tak dále, tak vlastně si vypíšu, co se, co se tam stalo, jo. protože ono se vám to z té hlavy takhle krásně vysype, jo. Je, je to taková, jako e, t, trošičku analýza sebe sama. Tak počká, tady mám ještě jeden dotaz. Tak to jste mi, to, tak to jste mi dal zaujímavé informace a jasně aj ohledom té minulosti, že jako Ježíš povedal, nechaj v podstatě naozaj sebe, respektive svou minulost za sebou. Je to tvrdá reč, ale mocná. Myslím si, že někdy vy muži to máte lehče než ženy, keďže jste viac racionálně lehče zabudnúť na minulost. No, určitě. Tak ženy jsou. Je to, Zuzano, to je dáno tím, že chlapy té evoluce, jo. Chlapy vlastně lovili, takže jsou takový agresivnější od přírody a ženy jsou víc emoční, že jo, protože jako se starali o děti a o domácnost a tak dneska, jako samozřejmě to tak není, ale ta evoluce nějak to takhle je, jo. A Hmm, ale prostě takhle to v zásadě je. Jo. A na tom je zajímavý, že skutečně to, ten, tyhle ty jako velký, ne to, ale velký myslitel, jako byl Ježíš nebo jako byl prostě uh, Budha, tak už se tím tou minulostí zabývali, že my se vlastně drásáme něčím. Jo. A takhle funguje bohužel ta opice, že ona, my se drásáme něčím, co stejně už v tu chvíli nemůžeme změnit. Jo. Vy to musíte prostě přijmout a jedet dál. Jako, je to těžký, samozřejmě je to těžký, ale jde uh, to udělat. Jo. Je, je, to tě, je, to, těžká věc, ale jde to udělat. Jo. jo. Tady ty muži a ženy, jo. já mám jednu tenistku a ta hra je mužský tenis, ale samozřejmě je žena. Jo. A to není, to není taky úplně jako lehký prostě, Tyhle ty dvě věci dá dohromady, ale pracujeme na tom, pracujeme na tom prostě. Tak dobře, jo, tadyhle ještě, já se ještě podívám, jestli jsem na někoho nezapomněl. Jo, tohle to bylo, že ty ruce za zády. Tak dobře, přátelé, já ještě teda znovu zopakuju, kdybyste chtěli přijít na nějaký seminář o demikání lidského potenciálu nebo o demikání dětského potenciálu nebo o lidského potenciálu pro studenty, je to všechno na vém webu. Teďka je 13. třetí odemykání lidského potenciálu, knihy a tak dále, to tam je všechno taky. Ještě velice rychle, když si budete zjišťovat ten, já to samozřejmě uložím na těch třech kanálech, ten smysl vašeho života, tak jsou to ty talenty, ty činnosti, které vás dostávají do flow, co máte rádi, a pak ty hodnoty. A tam, kde se to prostě protíná, tak to je smysl vašeho života. Protože Oni často lidi si myslí, že když mám nějaký talent, takže tenhle ten talent znamená, že budu dělat tuhle činnost. A to tak není. Jo. Vám, to už je, už je poslední věc, jeden příklad. Já mám třeba talent na strategii. Stejný talent má David Svoboda, který vyhrál olympiádu, ale využil ho při, při tom sportu. A stejný talent má Jaroslav Svěcený, jeho strategické myšlení a využívá ho v té hudbě. Takže do flow, talent máme stejný, ale do flow nás dostávají tři různé činnosti. Mně ten biznis nebo teď práce s lidma, Davida, sport a toho Svěceného, ta muzika. Přátelé, přeju hezký nedělní večer, mějte se pěkně, další díl bude na Instagramu, já to vždycky dělám jednou za 14 dní tady a jednou za 14 dní na Instagramu. Přeju hodně úspěchů, štěstí a hlavně zdraví, mějte se hezky a ukládám to na všech těch kanálech. Ahoj.